dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. 53. pluk má tři prapory a jedno specializované centrum. Tak jako každý útvar armády České republiky se na zahraničních operacích podílíme. Dobrých lidí a zejména odborníků není nikdy dostatek. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Hostem dnešního podcastu je plukovník generálního štábu inženýr Ivan Már, zástupce velitele 53. pluku průzkumu a elektronického boje. Dobrý den. Dobrý den všem posluchačům. Pane plukovníku, mohl byste nám 53. pluk přiblížit, k čemu je vaše jednotka určena? 53. pluk je útvarem bojové podpory a plníme úkoly zpravodajského zabezpečení armády České republiky. Nikdy nepůsobíme sami, jsme vyčlenováni k utvářeným úkolovým uskupením armády. Rád bych se odkázal na naše moto, což je Saints Vincent, kdo zná nebo ví, vítězí. Velitel žádné vojenské jednotky dnes ani v minulosti se neobejde bez kvalitních spravodajských informací. Jejich získání a zpracování je naším posláním, jsme oči a uši velitelů. O důležitosti informací určitě není sporu. Můžete posluchačům přiblížit, jak takové informace získáváte? Ano, k tomu využíváme schopnosti a senzorů našich podřízených jednotek. 53. pluk má tři prapory a jedno specializované centrum. Každá jednotka je unikátní a velmi specifická. 102. průzkumný prapor v Prostějově disponuje schopnosti taktického hloubkového průzkumu a spravodajstvím z lidských zdrojů. 532. prapor elektronického boje v opavě a v táboře má schopnosti elektronického útoku, obrany a sledování. 533. prapor bezpilotních systémů je vybaven drony, poskytuje armádě České republiky schopnosti vzdušného průzkumu a bude postupně redislokován do posádky Přerov. Centrum ASR je, dá se říci, naším mozkem pro zpracování a fúzi dat z našich senzorů a průzkumných orgánů. Ve své struktuře navíc disponuje prostředky geografického a hydrologického zabezpečení rozmístěné ve třech posádkách. V neposlední řadě máme velení a štáb pluku v Opavě. Pokud jsem zmínil ASR, jedná se o vlastně disciplíny zpravodajství, sledování a průzkumu, kterými disponujeme. Pane plukovníku, jak vypadá elektronický útok a elektronická obrana? Jaký je v tom rozdíl? Jde o to, že můžeme aktivně působit na prostředky protivníka, rušit jeho centra velitelství, spojovací uzly. Elektronická obrana je činnost, kdy zabezpečujeme ochranu vlastních jednotek, například proti improvizovaným výbušným zařízením, které klade nepřítel na komunikace. Ještě mě zaujaly prostředky geografického a hydrologického zabezpečení, geografické prostředky, co se týče map a podobně, tomu rozumím a jak mám chápat hydrologické zabezpečení? Jsme schopni pro plánovací proces velitelů nebo pro plánování operací poskytovat veškerý servis, co se týče předpovědi počasí s výhledem na několik dnů až týdnů, což je nezbytné samozřejmě. Takže meteorologie dá se říct. Dá se říct. Pane plukovníku, jak konkrétně působíte v rámci jednotek armády České republiky? Zmínil jste, že nepůsobíte sami, ale že jste přiřazováni k různým útvarům. Jak to vypadá v praxi? Vzhledem počtům a rozmanitosti našich schopností by to ani nešlo. Pro jednotlivé úkoly se staví tzv. modulární, nebo chcete-li mission tailored, to znamená na misi ušitá struktura jednotky ASR, která je dále vyčleněvaná se schopnostmi, o kterých jsem ji zmínil, to je zpravodajství sledování a průzkumu. Ta obsahuje přesně ty senzory a prvky štábu, které daná operace, mise nebo nasazení vyžaduje a zejména efektivně využívá naše síly a prostředky. Závisí také na tom, jestli stavíme jednotku pro velké brigádní úkolové uskupení například, nebo třeba pro malou jednotku na bázi roty. Můžeme tak, může tak vzniknout modulární jednotka o 50 lidech, nebo také o 250 lidech, záleží na úkolu a operačních požadavcích, které si stanoví velitel. Když se řekne senzor, v civilu si představím, že to je nějaký snímač, co konkrétně tenhle výraz znamená ve vaší hantýrce? Ta představa je poměrně správná, je to například jakýkoliv technický prostředek průzkumu, který používáme od prostředků EB nebo až po například po drony, kterými disponujeme. EB elektronického boje? Ano, elektronický boje. Začínám boj. orientovat. <laughs> Když jsme u těch jednotek o 50 lidech, o 250 lidech, popište, na jakou akci Stačí 50 lidí a na jakou akci je potřeba až 250 lidí? Tak, jak už jsem zmínil, pro brigádní úkolové uskupení je vyčleněvaná podle poměrně velká jednotka, označovaná jako jednotka ASR, která poskytuje veškeré spravodajské disciplíny pro zabezpečení operace v oblasti spravodajského zabezpečení. Můžeme ale vyčleněvat jednotlivé senzory, pokud bude požadavek, například jenom v oblasti radiotechnického průzkumu bude to v týlovém prostoru, rozhodně nebudeme potřebovat některé prvky, které nevyvezeme, proto tam dostačuje daleko nižší počet osob. Zmínil jste zahraniční operace, můžeme prozradit, do jakých operací zahraničních tedy je váš útvar nasazován? Tak jako každý útvar armády České republiky se na zahraničních operacích podílíme, některé kontingenty malými jednotkami, ať už to bylo po Baltí, Afganistán nebo do Mali. Do ostatních zahraničních misí posíláme naše specialisty, ať už na elektronický boj nebo na některou ze spravodajských disciplín, například vojskové spravodajství, obrazové spravodajství, spravodajství z lidských zdrojů, anebo posilujeme našimi geografy. Dá se říci, že jsme přitomní ve větší části zahraničních operací armády České republiky. Mnoho našich příslušníků působí taky na odborných pozicích ve strukturách různých úrovní velení aliance. Do armády. Podcast armády České republiky. Pane plukovníku, zmínil jste po Baltí, Afganistán, Mali. Liší se v jednotlivých lokacích úroveň činnosti, nebo je to všude stejné? Samozřejmě jsou tam specifika, reagujeme na typické hrozby nebo hrozby, které jsou typičtější pro určité oblasti, ale samozřejmě pro nás je klíčový sběr a vyhodnocování zpravodajských informací, které mají zásadní význam pro vedení ne, operací nebo pro činnost v daném prostoru. Jak řešíte například jazykové záležitosti v těchto destinacích? To je správná otázka. Máme lidi, kteří jsou schopni komunikovat samozřejmě v rámci aliečního prostředí, a co se týče domácího prostředí, z pravidla se využívají služeb místních překladatelů, které jsou buď najímání samozřejmě, anebo jsou v naší struktuře přidělení. To se bavíme o nasazení v rámci zahraničních misí. Pane plukovníku, co je vaším úkolem v době míru, dejme tomu, doma? Je to zejména příprava i výcvik. Kdo je připraven, není překvapen. Je nezbytné rozvíjet odborné znalosti a schopnosti ovládat naši techniku a senzory kontinuálně. Mnohokrát jsme spolupracovali i s integrovaným záchranným systémem. Například v Hřensku jsme pomáhali vytvořit nebo vytvářet celkový obraz o prostoru bezpilotními systémy. Centrum ASR poskytuje i analytickou podporu pro jednotky armády České republiky, které jsou v zahraničních operacích. Pane plukovníku, podle toho, co říkáte, děláte opravdu rozmanitou práci v mnoha oblastech. Jak jste na tom s technikou, kterou pro získávání a zpracování informací potřebujete? Technologická nadvláda je de facto základem úspěchu na moderním bojišti. Šetří lidské i materiální zdroje. Nám se postupně daří modernizovat a do výzbroje zařazovat novou techniku. Tady bych rád zmínil například bezpilotní systém Puma u 533. praporu, mobilní rušič Starcom u jednotek elektronického boje, taktéž pasivní sledovací systém DIPET, anebo dostáváme nová velitelskou štábní vozidla Titus, o kterých asi široká veřejnost už ví. K nové technice se vážou i schopnosti našich lidí spolupracovat na projektech výzkumu a vývoje. Společně s obraným průmyslem tak vyvíjíme novou, moderní a jedinečnou techniku. Dá se to chápat tak, že technika a technologie jsou tedy pro vaši práci stěžejní? Pouze do určité míry. Nejdůležitějším prvkem našich jednotek jsou samozřejmě vojáci a vojákyně, lidé, kteří danou techniku a systémy obsluhují. Bez kvalitních, připravených a motivovaných lidí bychom naše úkoly nebyli schopni plnit. Máte takových lidí dostatek? Dobrých lidí a zejména odborníků není nikdy dostatek. Vyškolit operátory na jednotlivé druhy techniky, zpravodajce, obsluhy bezpilotních prostředků nebo průzkumáky je běh na dlouhou trať a žádá si proaktivní přístup jednotlivce. Významným faktorem v tomto procesu vzdělávání a výcviku je absolvování odborných kurzů u nás i v zahraničí. Například operátoři dronů se školí v Americe, specialisti na obrazové spravodajství navštěvují kurzy v Německu a ve Francii, naši spravodajci rozvíjí své schopnosti na kurzech v Americe. Dalším významným faktorem je ověření našich schopností v průběhu národních a mezinárodních cvičení, na kterých participujeme. Tou největší úrovní odbornosti a specializace je účast našich odborníků v různých národních a mezinárodních pracovních skupinách, kde nabývají zkušenosti od kolegů z jiných útvarů. Vzhledem k migraci našich odborníků na jiné a z pravidla vyšší pozice je nutné je nahrazovat, proto ten nábor do všech odborností probíhá neustále. Jak úspěšně probíhá, je dostatečný zájem. Myslím si, že zájem podstatný je, ale samozřejmě máme poměrně silné kritéria na odbornost, jazykovou připravenost, fyzickou zdatnost, psychickou odolnost, ale je to různé, tak jak jsem říkal, podle jednotlivých odborností. Spolupracujete i s jednotkami aktivních záloh? Samozřejmě ano, jednotky aktivních záloh máme u průzkumného praporu v Prostějově, u praporu elektronického boje máme četu rušení aktivních záloh, a v neposlední řadě příslušníci aktivních záloh posilují také velení a štáb pluku. Drobnou komplikaci u aktivních záloh, kromě průzkumné roty, kterou máme v Prostějově, je požadavek na bezpečnostní prověrku T, to znamená tajnou, kterou ne všichni příslušníci záloh získají. Proto stále hledáme nové záložáky. Pane plukovníku, zmínil jste prověrku T. Za jakých okolností je po aktivním záložákovi vyžadována prověrka tajné? Každá pozice, kterou máme na útvaru, je de facto um, nedefinována určitými požadavky. Na některé jsou právě požadavky na získání prověrky pro práci s utajovanými informacemi. To znamená, že rekrut, pokud je například se uchází o pozici v rámci elektronického boje, musí si požádat na bezpečnostním úřadě jo, o získání prověrky na úroveň T. Až ji získá, může se potom seznamovat s utajovanými informacemi a proběhne kompletní výcvik. Pane plukovníku, to jsme se zmínili o aktivních zálohách. A teď k případným profíkům. Co by měl zájemce o službu u vašeho pluku umět? Musí přijít už s nějakými konkrétními předpoklady nebo dovednostmi. Skrze rozmanitost našich jednotek to nelze generalizovat, ale na každou pozici jsou samozřejmě vstupní požadavky. Jiné požadavky budou kladeny na operátora elektronického boje, jak už jsem zmínil, a jiné na příslušníka hloubkového průzkumu. Některé pozice, třeba u průzkumného praporu, si žádají dobrodružnou povahu fyzickou zdatnost, operátoři elektronického boje a bezpilotních prostředků, technické vzdělání, zpravodajské pozice, zase analytické myšlení a špičkou jazykou vybavenost. Je to různorodé. Dá se ale říci, že své si u nás najde kdokoliv. Nezáleží na tom, jestli je to muž nebo žena, jestli má technické nebo humanitní vzdělání. Hlavně je chuť pracovat, učit se novým věcem, být proaktivní a spolehlivý. Co případným zájemcům můžete navídnout? tak jak už bylo naznačeno, zajímavou a nevšední práci, která s vývojem moderních konfliktů stále nabývá na významu. Práci s novými moderními technologiemi v národním i mezinárodním prostředí. Možnost vzdělávat se, učit se, pracovat a osobně i kariérně růst. To byla docela hezká tečka, pane plukovníku. Mým hostem ve studiu byl plukovník generálního štábu inženýr Ivan Mar, zástupce velitele 53. pluku průzkumu a elektronického boje. Děkuji na Děkuji na Do armády, podcast o náboru do Ozbrojených sil České republiky.